I am sat here thinking of you once again. Songs in my head now, they all make sense. Counting down the days to call you mine, mine. In the end, I know that we will be just fine, just fine. What I found in you, I know it's hard to find. You're my world, my everything. You are my life. You powstali. Ptám se vás, pane Štěpáne Raku, zda dobrovolně vstupujete ve svazek manželský se zde přítomnou slečnou Veronikou Eichenbergerovou. Ano. Děkuji. Nyní se ptám i vás, slečno Veroniko Eichenbergerová, zda dobrovolně vstupujete ve svazek manželský se zde přítomným panem Štěpánem Rakem. Ano. Děkuji. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje český právní řád pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Vnějším symbolem vašeho manželského svazku jsou snubní prsteny. Kruh symbolizuje zemi, nekonečno, jednotu i pevné sepětí. Abyste byli stále nohama na zemi, aby vaše láska byla nekonečná a sepětí nerozdělitelné, prosím vás o jejich vzájemnou výměnu. Uzavření manželství sebou nese také povinnosti. Tou první a jednou z nejpříjemnějších je váš první manželský polibek, o který vás teď žádám.
povinností, která jistě také není nepříjemná, je podpis protokolu o uzavření manželství. Prosím, abyste jej postupně podepsali. Vážení manželé Rakovi, třetí a všechny další povinnosti jsou nyní na vás.